Dobrý den, vítám vás u městských zpráv. Den bez aut má už dlouholetou tradici. Letos se k němu už tradičně připojilo i Uherské Hradiště a auta měla dokonce na náměstí a do nádražní ulice vjezd zakázán. K Evropskému dni bez aut, který se každoročně koná 22. září, se už tradičně připojilo i Uherské Hradiště. Masarykovo náměstí a park u obchodní akademie se zaplnily stanovišti. Ta byla i vzdělávací, zaměřená na ochranu životního prostředí. Děti zjistili, že se dá cestovat třeba i na koloběžce, která na rozdíl od auta neničí ovzduší. Program byl určený hlavně pro mateřské a základní školy. Zúčastnili se ho i druháci ze základní školy UNESCO. Pro ty byly lákavé především sportovní aktivity. Třeba jízdu v autíčku si vyzkoušela i Nikolka a její spolužák Ondra. Ten den bez aut dodržuje i s rodiči. Ze školy jsme sem přišli, protože je den bez aut. My jsme jezdili na koloběžkách, na tom autíčku a ještě jsme šli do těch stánků různých. Máme doma auto, ale dneska s ním nikam nepojedeme, protože máme den bez aut. Děti si mohly prohlédnout policejní auto a prostor byl i pro ukázku první pomoci. V té obstály hlavně ty starší. A aby měli prostor pro všechny aktivity, celé náměstí a nádražní ulici měli jen pro sebe. Pro auta byl vjezd zakázán. V expozici Slováckého muzea oceňoval Zlínský kraj mistry tradiční rukodělné výroby. Cenu za kvalitní práci a udržování tradice si odnesly hned 3 ženy. Titul mistr tradiční rukodělné výroby vznikl ve Zlínském kraji teprve před 4 lety. I tak se ale jedná o prestižní ocenění, které má upozornit na kvalitní ruční práci těch, kdo šíří a udržují tradiční řemesla. Předávání se konalo symbolicky na půdě Slováckého muzea, které je odborným garantem těchto ocenění. Tyhle tradiční řemesla jsou prostě v ohrožení a bylo by určitě moc a moc škoda, kdyby naši potomci, kdyby prostě přišli o to, z čeho my dneska můžeme mít radost, co si můžeme v dárkových, upomínkových předmětech koupit. Jsou to nádherné věci, z kterých těší člověčina. V letošním roce se nominace dočkalo celkem 7 výrobců, z nichž si odborná komise vybrala 3 laureáty. Jde o Rozálii Blaškovou, která se zabývá výrobou předmětů z kukuřičného šustí, Vladislavu Hrubešovou, která šije a vyšívá valašské kroje, a Taťánu Malinovou, jejíž umění výroby slámových kraslic ocenilo třeba už i město Uherské Hradiště cenou Vladimíra Boučka. To je vrchol mojí práce. Opravdu, já už mám po třetí a tady toto už je teda, moc si toho vážím, moc. Víte, já mám nemoc, astma, a já, když je špatně nebo tak něco, tak já si sednu k tomu a sedím a zapomenu, že mě něco je. Moje babička šila záhorské kroje, to je tam spomezi Valašská, ona žila na Zbrašově v Teplicích nad Bečvou a byla velice zručná výtvarnice, uměla malovat, vyšívat a už když mě hlídala, tak si pamatuju, jak vyšívala, si detailně pamatuju, co všechno dělala, takže něco tam je, ale hlavně moje maminka, to vše uměla, co se týče ručních prací. Takže máme to v rodině. Mám ráda, když mi pod rukama vyroste něco konkrétního, z ničeho vlastně z kusu látky a z bavlnek, a když vytvořím kroj. A pro konkrétního člověka to mě velice baví. Takže člověk vidí to, co vytvoří a dostane za to i odměnu a z toho žije, tak se mi to zdá takové přirozené. Nositelé titulu nyní mají právo umístit na své výrobky ochrannou známku, která signalizuje kvalitu a poctivou práci. Dramaturg a pedagog Jan Gogola přijal pozvání na besedu s Janem Dudkem na kafé do kafé. Hlavní téma povídání byla jeho filmová tvorba. Na kafé do kafé, tak zněl název v pořadí už 2. besedy Jana Dudka s hostem. Tentokrát si do prostorů kavárny Café 21 v Uherském Hradišti pozval dramaturga a pedagoga Jana Gogolu. K němu ho pojí několik vzpomínek, a to hlavně těch sportovních. Jsou to úplné moje tenisové začátky, kdy Jan Gogola byl v tom nejlepším mládežnickém nebo mladickém věku mladý muž. A ještě jedny sportovní, a ty jsou zase basketbalové, kdy on byl vždycky o tu
necelou generaci dál, takže o tom to budeme mluvit na začátku a potom o jeho práci samozřejmě. A ta je velice obsáhlá. Jan Gogola je totiž nejen filmový a televizní dramaturg, ale i pedagog na JAMU v Brně, kde byl před 5 lety jmenován univerzitním profesorem a studentům má skutečně co předat. Podílel se totiž na více než 30 celovečerních hraných filmech, třeba i na filmu Fanny, Requiem pro panenku nebo Kouř. V současnosti dělá na 4 filmech, třeba s uherskobrodským rodákem Pavlem Géblem. Generačně to jsou strašně mladí kluci a to, že mě oslovují, abych s nimi spolupracoval, tak je jaksi pro mě potěšitelné, že jaksi jim ještě mám co říct. A co říct měl i na besedě, kde sázel jednu vzpomínku za druhou. Pokud vás povídání s Janem Gogolou zajímá, najdete jej i na našem webu. Vzdělávací projížďka lodí po Baťově kanálu láká opět po roce děti ze základních škol v Uherském Hradišti. Ty se zapojili do projektu Poznej svůj Baťův kanál. Dozvědět se zajímavosti z historie Baťova kanálu měli možnost žáci ze základní školy Jarošov v Uherském Hradišti. Ti se totiž zapojili do projektu Poznej svůj Baťův kanál. Jeho cílem je rozšířit dětem znalosti a seznámit je s okolím kanálu. 99% jednak žáků a i dospělých, pokud se jich zeptáme, tak má za to, že Baťův kanál postavil pan Tomáš Baťa. Bohužel v době, kdy se Baťův kanál začal stavit, což bylo v roce 1934, pan Tomáš Baťa už byl na pravdě boží. A protože děti o historii vesměs nic neví, rozhodlo se sdružení Baťův kanál, že v rámci projížďky lodím vše uvede na pravou míru, a to hravou formou. Jednak zhlédnou edukační film o Baťově kanále a dále, jak bylo možné vidět v průběhu plavby, pokládám kontrolní otázky, které vyplývají z toho filmu a dostávají pamětní mince jako odměnu za to, že jsou tak bystří. A bystrá byla i Alžbětka, která správně odpověděla na otázku a domů si odnášela zlatou pamětní medaili. Společně se spolužákem Alexem jeli po Baťáku poprvé. Ještě jsem po Baťově kanále a po Moravě na lodi nikdy nejela, tak je to pro mě taková premiéra. S rodinou jsme si aj řekli, že pokud to bude hodně dobré, no to, že bychom si to projeli aj my sami jen rodina. Vyvrcholením celého projektu bude výtvarná soutěž. Děti své zážitky z výletu přenesou na papír a obrázky pak budou 13. října vyhodnocené a ty nejlepší budou vystavené od 14. prosince v kavárně Café 21 v Uherském Hradišti. Doslova jsme i my dopluli do závěru dnešních zpráv. Já se u těch dalších těším zase příště. Na viděnou.